podcastu Evergreen. Dneska jsou tady se mnou opět dva hosté, a to Betty Kajtmanová a Filip Cigánek. Betty, ahoj. Ahoj. Ahoj, Fílo. Ahoj, děkujeme za pozvání. Já vás tady oba moc vítám, děkuji moc, že jste za mnou dorazili. A mám na vás prosbu hnedka na začátek, jestli si nám můžete představit, říct nám něco o sobě a to o sobě navzájem. Takže Betty, poprosím tě, jestli nám řekneš něco o Fílovi. Tak je to týpek, co jezdí na snowboardu a je zároveň perfekcionista. Krátké, ale výstižné. Hodně krátké, ale výstižné. Hodně krátké, ale hodně výstižné. Hodně. A Fílo, co ty by si řekl o Betty? Tak já na Bětce miluju všechno, kromě její nedochvilnosti. Jednou mi řekla, že je lepší přijít pozdě, než potom na místě čekat. Pocházíme oba z Písku a rádi cestujeme a momentálně jsme si pořídili byt v Modřanech, který vybavujeme, což je taky občas hodně na nervy. K tomu se možná dostaneme postupně v rozhovoru. A já bych vás ještě na úvod poprosila, jestli nám řeknete, co je váš Evergreen, to už asi každý za sebe. Tak Betty, jestli začneš. Já začnu, je to asi trošku netradiční, ale pro mě je to slovní spojení toho, je ti tolik, nakolik se cítíš. Takže to je asi pro mě Evergreen, protože to já budu používat podle mě do té doby, dokud tady budu. Takže to je ale super. Prostě to je pro mě Evergreen tohle. Jo. Fílo, co je tvůj Evergreen? Pro mě jsou to hory a trávení času na horách s kamarády. Což si asi myslím, že bude velká část tohoto podcastu, o čem si budeme povídat. Určitě, protože my tady dneska probereme jednak to, že vy jste teďka vlastně strávili zimní sezónu ve Švýcarsku, kde jste pracovali. Zároveň spolu taky hodně cestujete, takže o všech tady těch zkušenostech se tady dneska popovídáme. A začneme teda tím Švýcarskem. Jak se to vlastně stalo a co to bylo? Co to bylo, že jste prostě odjeli pracovat do Švýcarska? Tak já začnu. My jsme se rozhodli odjet do Švýcarska po tom, co Bětka dostudovala vysokou školu v Praze. Povedlo se. Červený diplom. Důležitá zmínka. Fílo, pyšnej. Akorát bohužel Karlovka už nemá červený roury, má jenom modrý, takže... Fakt? Tak to jsem nevěděla. No. Už, ale... Takže, stála jsem v řadě s vyznamenáním. Tak aspoň za ten pocit. To jo, bylo to dobrý. A za tu zmínku v tom podcastu. Je to tam. První chvíli jsme tě přerušili. Já jsem to samý udělal po tom, co jsem já dostudoval sám vysokou školu tady v Praze. Já jsem si chtěl zlepšit němčinu a cestovat a poznat práci v zahraničí. Takže jsem se zbalil a odjel jsem vždycky na sezónu zimní pracovat do Alp, ale do rakouských Alp. A tam jsem nazbíral ty zkušenosti, takže potom, co Bětka dostudovala tu vysokou školu, tak jsme si řekli, že to zkusíme, ale zkusíme to jinde, ve Švýcarsku, kde jsou zase ty hory krásnější a je to zase jiný místo, něco novýho. Jo, já souhlasím. Bylo to tak, že já už na vejšce, myslím, jsem nad tím jako přemýšlela, že bych že asi úplně ještě není pro mě to jít jako dodělat školu a jít najednou jako pracovat, že asi to bych si tohle chtěla zkusit někde jinde v zahraničí a tak věděla jsem, že Fíla takhle jezdil dřív, tak jsem mu to jako říkala, že by se mi to líbilo a tak jsme to nějak probírali, no a nakonec to bylo tak, že se pak začala pomalu hledat práce a už se odjíždělo. Já jsem dal výpověď v práci, někdy v září. A začali jsme hledat tu práci a ono to není úplně jednoduchý, že to není hned. A podle mě jsme trošku propásli takovej ten měsíc nebo ty měsíce, kdyby jsme to měli intenzivně řešit a začali jsme to řešit až v září. Což naštěstí jako díky tomu, že jsme ty zkušenosti měli, jak se ta práce hledá. Tak pro nás to pozdě nebylo, ale když někdo bude hledat takhle práci v zahraničí, tak doporučuji začít třeba v červenci, v srpnu. Protože to je takový to období, kdy ty zaměstnavatele nabírají nový lidi na sezónu. My jsme teda začali to řešit až v září a třeba v Rakousku se to řeší tím, že je internetový portál hogastjobs.ch
.at nebo .com, nevím. A tam jsou všechny pozice vypsané v různých střediscích, jo, hotelierství a bary, restaurace, kuchyně. A v tom Švýcarsku to tak není. Jo. Tam my jsme šli tou cestou obepisování jednotlivých rezortů a hotelů, což jako má něco do sebe, protože my jsme si museli vybrat německy mluvící kanton ve Švýcarsku. Ve Švýcarsku se mluví převážně německy, ale mluví se tam i italsky, francouzsky a rétorománštinou. Ano. Takže my jsme si vybrali kanton, kde se mluví německy, kanton Valais, a tam jsme si vybrali středisko a v tom středisku jsme začali obepisovat jednotlivý hotely a bylo jich asi 60. No 60 těch mailů, celkem. co ty si rozeslal. A jestli jsme měli 3 nebo 4 tři pohovory, vždycky to funguje, takže to je online, tak z těch 60 normálně jenom 3 vyšly. Možná, že už měli plný stavy, možná, že jsme fakt šli na to hodně pozdě, ale naštěstí snad jeden z těch 3 na poprvé hned klapnul a tu práci jsme si domluvili. Jo, tak hlavně to bylo tak, že já tím, že ty jsi s tím měl jako zkušenost, tak jsem to tak na něj trošku jako na fílu hodila. Že, hele, tak já nevím, kde se to hledá, no, to jasný, víš, no. tak to najdi. A pak právě, že mi taky říkal, no, tak nechci se kouknout. Já jo, tak mi jenom ukaž kde, no, taky napíšu nějaký e-mail. Já jsem ani jeden nenapsala, takže vlastně na tím veškerý čas strávil Fila tím hledáním, no. Pak jsem měla nějaké doporučení od bráchovo kamarádky nebo nějaký známý na nějakýho pána, co měl, myslím si, že restauraci nebo bar taky na svahu, se kterým jsme se jako skontaktovali, tak to byla jedna práce, kterou já jsem zařídila. A tam jste měli potom pohovor, nebo? Jo, s tím jsme volali ani, myslím, že ne s videem, že to bylo jenom prostě audio. Hovor přes WhatsApp. A měli, ale ten jsme vlastně vyloučili úplně hned, protože ta nabídka byla pro nás taková blbá, že bychom vlastně každý byl jinde. Že jeden by byl v jednom baráku na svahu a druhý někde v dalším. Třeba by se nám úplně jako neshodovaly ty směny, že bychom to měli jako víc asi rozházený, no, než to, co jsme jako měli tady. A pak ta vlastně pozice, nebo to místo v tom Láksu, že jo? Tak to se nám taky hrozně líbilo. To byly takový asi tým mladých lidí, ale jako na jednu stranu dobrý, na jednu stranu horší, co teď řeknu, bylo to, že ten barák, ta restaurace, a tam se dalo i spát, a tak bylo nahoře na kopci a my bychom tam vlastně museli celou tu sezonu být tam nahoře. Takže my bychom sice v tom baráku pracovali, zároveň bychom tam měli i kde spát, ale byli bychom tam s dalšíma lidma, co tam s náma pracují. Nevíme vůbec, jestli bychom tam měli jeden pokojíček, nějaký apartmán nebo něco takového. Potom byla další věc, že kdybychom chtěli jít dolů někam do města, tak my bychom vlastně byli závislí na té lanovce, která ti poslední jede jako třeba v 6 pro zaměstnance a nahoru ráno ti jezdí taky pro zaměstnance třeba, nevím, v 7, ve 7:45. Takže na tomhle bychom byli hrozně závislí, no, a to jsme asi taky úplně nechtěli, viď? Jako, musí to být podle mě super zážitek, vyzkoušet si být tam nahoře, ještě když je pak nějaká sněhová bouře třeba nebo něco, teď to tam jako člověk, jak to tam fouká, jako asi je to dobrý, ale nevím, jestli jako půl roku bych chtěla být odkázaná na to, jede lanovka, nejede lanovka, nevím. Takže tady nám vyšla práce ve středisku Saas-Fee. Je to vlastně taková malá vesnička v 1800 metrech nad mořem, kde se nejezdí vůbec autama. Takže tam přijedete a necháte auto na odstavném parkovišti a pak už si tam pohybujete jenom na kole, i v zimě na kole teda. Hodně. A v elektrovozíkách. Takže tam jsme bydleli ten půl rok a z Rakouska mám takovou zkušenost, že v rámci ubytování tam jsou jako velmi malý apartmánky, jo, nebo je třeba jenom jednotlivý pokoje. A tady jsme naštěstí
dostali byt veliký s terasou přímo v centru, který měl asi 80 metrů třeba. Nevím, já... Veliký, jo, 3 KK. Ale hlavně ta terasa, ta byla podél celého toho bytu. Mm-hmm. A jelikož jsme dojížděli vlastně do práce, k tomu se pak asi dostaneme lanovkou, tak jsme to na ní měli asi 7 minut pěšky. Takže jste to měli to ubytování teda od té práce zařízení. Jo, od toho zaměstnavatele. Nic zařizovat sami. Tak to Nejdřív nevěděl, jestli to vyjde, jestli bude mít volný byty. A pak by to bylo docela komplikovaný schánit si tam byt na vlastní pěst, protože tam je potřeba mít podepsanou pracovní smlouvu, aby člověk mohl žádat o pronájem bytu. A takhle to naštěstí vyšlo a měli jsme ho teda placený. Platili jsme 1000 franků za měsíc, což je nějakých 26 000? 24? No, 25 třeba no, to bylo. 25 dobu nějak, no. Protože on frank je stejně jako euro, nebo byl, když jsme tam byli, ale já si myslím, že asi to je furt stejný, takže tolik, no. A jako jo, ten byt byl jako super hezký tam, nebo ta terasa k tomu, zároveň, když jsme vyšli na tu terasu, tak jsme viděli přímo na ty hory, vlastně až skoro k nám do té restaurace, kde jsme pracovali. Viděli jsme tam tu nejvyšší horu, ale tu... Jo, to je ledovec. No, ten ledovec. No, že to je prostě, typický, že to je takový typický, proto tam ten ledovec proto Sasve, protože v tom ledovci, nebo k tomu ledovci ti vede metro, který je nejvíc položený na světě. Takže na to jsme viděli a jednou za čas to vždycky svítilo, třeba na Vánoce, na Silvestra, tak to se mi zase líbilo. A byli jste tam teda půl roku od října, je to tak? Nebo od listopadu. V listopadu jsme odjížděli. Do dubna. 15. listopadu. Byli jsme tam do konce dubna a my jsme měli takovou zajímavost na začátku, že my jsme přijeli kolikátýho? 15. listopadu, což je dost pozdě, jo, na tohle středisko. Tam se začíná klidně koncem října už lyžovat. Tím, že je to ledovec totiž. Tím, že je to ledovec a je to vysoko a mají tam hodně dobrý sněhové podmínky. A my jsme tam přijeli a tam nebyl sníh a ta restaurace nebyla otevřená. Tak nám ten majitel řekl, že neví, kdy bude moc otevřít, že to může trvat třeba 14 dní nebo 3 týdny. Takže my jsme přijeli do Švýcarska a dostali jsme hned 14 dní dovolený, placený, což bylo na jednu stranu fajn, ale na druhou stranu se tam nedalo pořádně moc co dělat, protože vleky nefungovaly. Ale aspoň jsme měli takový jako čas se aklimatizovat a trošku poznat to, kde budeme půl roku žít. Takže to bylo super. A ještě je dobrá historka se zubem. Jo, s mým zubem. To si obojí si pamatuju. Kdy jsme po týdnu se vraceli do Čech. Jo, po týdnu jsme se vraceli zpátky do České republiky, no, prostě. A to bylo... Ty jsi udělal večeři. Uvařil jsem večeři první společnou. Fíla uvařil večeři. Já jsem kousla do té mozzarellový tyčky, nebo jak se tomu říká, ty obalený prostě, jak toto. A kousla jsem do toho, koušu, no a najednou můj zub venku, protože já mám jeden jako dodělaný. A tak mi ta náhrada z toho, nebo já nevím, co to je, prostě mám to od zubaře nějak, tak mi to vypadlo, no. Tak teď jsem psala, nebo volala kamarádce, která je zubařka, zároveň, a tak tam mi jako říká, no, tak nějak jsme se o tom bavili. Zároveň my už jsme v Čechách neměli pojištění. A takže jsme říkali, že teda zajedeme k zubaři tam v tom Sasve, nebo ono to bylo v jedné vesničce, jako kousek od Sasve. No a tak jsme tam jako přijeli, teď já jsem tam přišla tady s tím mým zubem prostě. Dlaní. Pomoc. Tak a teď mi to tam dejte, děkuji. No a který je prostě udělaný tak jako trošku provizorně, že to jako není nějaká korunka, nebo já nevím, jako nějaká ofiko. No a tak ona, že jako neví, koukla se mi do pusy, udělala mi rentgen a že jako se jako podívá, ale že tohle mi tam určitě zpátky dát nemůže a já, no dobrý, ale jako tak cávaná, no tak udělala teda ten rentgen a tak. A pak mi říká, no jako tohle, co to je prostě blbý, jako můžu vám udělat nový zub, který bude stát 3000 franků, jeden zub a já, Ježiš. tak to já asi pojedu do Čech, takže
jsme vlastně rovnou od té zubařky, my jsme trošku s tím počítali, že možná nastane situace, že bychom rovnou od té zubařky už jeli, protože ono to bylo jako na cestě pryč, že vlastně ta vesnička, to Sasve, vlastně úplně byla poslední na silnici, na konci, že jak to končilo tím parkovištěm, tak jak se tam nedalo jezdit, takže jsme byli připravení, že se možná stane to, že třeba řekne, že mi to nemůže dát, nebo to bude drahý, nebo něco, takže bychom rovnou jeli. No, ona mi řekla tohleto a tak jsme se rovnou sebrali a jeli jsme do Čech asi v 1 odpoledne a přijeli jsme a druhý den se nějak vyřešil můj zub. No, jenom ta cesta trvá přibližně 11 hodin, takže to je docela dlouhý a jeli jsme to snad na 1 zátah. Jo, byla podle mě jenom 1 pauza. 1 pauza. Jenom rychlá čurací jo, přesně, jenom rychlá. A ještě v rámci té cesty, když se tam sjíždí z těch hor, tak tam se musí jet s autovlakem, takže člověk si musí ještě koupit, jako Furka Pass se to jmenuje, kdy najede na vlak, který ho proveze těma horama, aby nemusel jezdit do těch horských průsmyků. No hlavně ty jsi to tam nějak úplně jako valil, protože ono třeba 20 kilometrů předtím, než se najíždí na ten vlak, tak jsou jako cedule s časem, za jak dlouho ten vlak odjíždí. A já vím, že ono by to mělo jezdit každou půl hodinu a já nevím, jestli nebyl nějaký problém, že to pak jelo až za hodinu. A teď já říkám, no ty kráso, prostě máme jenom jako už chvilku a to. A nakonec jsme to jako nějak úplně stihli, že jsme tam snad přijeli poslední, ale tak ještě jsme museli právě stihnout vlak, protože jinak bychom tam čekali třeba další hodinu na ten vlak a to by se nám asi úplně nelíbilo, no. Takže začátek byl takovej výživnej, ale na druhou stranu aspoň se vám hodila ta dovče, že jste měli to volno, že aspoň se to mohla takhle jako vyřešit. No to a jsme říkali, no. To... Takže zub se vyřešil, sníh napad a mohli jsme začít pracovat. A už to jelo. Už to frčelo. A co teda konkrétně obnášela vaše práce? Tak my jsme pracovali v horské restauraci, která se jmenovala Morenia. Byla asi v 2,5 tisících metrech nad mořem. Je to taková ta klasická restaurace self-service, kdy vlastně přijdete a státem si vyberete, jako co chcete, saláty, dezerty, hlavní jídla, grilovaný, všechno, pizzu. A všechno to jde na váhu, takže pak koukáte, co jste si tam vůbec to. Tak se nestačíte dělat. Hodně. Nicméně první schůzku, co jsme měli nahoře s naším zaměstnavatelem, což byl úplně super chlap, který byl v našem věku. A měl tam ještě přítelkyni, která byla snad ještě mladší. Tý bylo 28 a Matiasovi bylo asi 30 nebo 31. A vedli celou tu restauraci a byli strašně fajn. A my jsme se s nima potom skámošili a různě jsme s nimi podnikali věci v rámci tam jako kulturních nějakých akcí a podobně. A nicméně měli jsme... Prostě jste spolu pili. Masopust. Ale kulturní akce je to hezký takhle nazývat. Jo. Masopust třeba byl, ale bylo to spojený tak všechno se vším, no. No a měli jsme první schůzku v té restauraci a tak se ho ptám, co budeme dělat a on, co chcete. Takže říkám, no, tak jo. Protože on nám tam ukazoval jako, tady je pokladna, tady je kávovár, tohle. A teď já říkám Filovi, hele, ale teď já vůbec nevím, co my máme jako tady pracovat, tak se ho právě Fila zeptal. Jo, a tak teda, co je ta náplň té naší práce? A on, já nevím, si vyberte, co chcete dělat, tak to prostě dělejte. Protože my jsme přihlásili na pozici all-rounder, což jako je jak takový kolečko, že se dělá v rámci té restaurace. Jo. Ale po téhle schůzce on zjistil, že máme dobrou němčinu, já z toho zahraničí a Bětka ze školy. Takže jsme byli na pozici v servise, a kde jsme teda tu němčinu využívali naplno a bylo to super, no. Protože další tam byla kuchyň a mytí nádobí, a takže v tom servise to byla asi nejpříjemnější jako část té restaurace. To jo, asi jako taková... Takže abych to upřesnil, Bětka byla v kavárně, co tam byla, součástí té restaurace, dělala kafe a srandy s hostama. To jo, to jsem musela, no. A já jsem byl přímo jakoby na place a částečně na pokladně. Tak potom si na té pokladně byl hodně. Pak hodně.
Pohodě. A bavila vás takhle tady ta práce s lidma a právě jako v tom cizojazyčném prostředí a vlastně jenom jako i to, že jste si mohli vlastně takhle jako zlepšit tu komunikaci v tom cizím jazyce? Já jsem ze začátku měla z toho trochu stres, protože sice jsem jako němčinu studovala na bakaláři, ale já jsem k ní vlastně si vypěstovala hrozný odpor. Ale zároveň to bylo takový jako nejpřirozenější, když chcem jet na hory, tak jasně, že ji budu muset využívat. Ale tak nějak jsem si říkala, jo, to prostě bude v pohodě. Ale měla jsem teda stres z toho, že jako, no jako jak já jim budu rozumět, teď oni se mě budou tady něco ptát, jako. A přesně, hlavně ať se nedoptávají. Jo, vlastně na mě vůbec nemusíte mluvit, já vám jenom dám tady to kafe, tady to pivo a nemusíte se mnou komunikovat, to je v pohodě. A takže to já jsem měla úplně jako, opravdu jsem se toho jako nejdřív bála, ale vlastně pak byly třeba 1-2 směny a nějak se to tam jako člověk jako zajede, protože měla jsem stres z toho, že teda jazyk, potom z toho, že tam, jak mám teda udělat to kafe, jak točí to pivo, teďko já jsem trošku nemotorná, takže furt mi něco jako padá, takže jsem tam často rozbila nějaký sklenčky, takže ze všech z těch věcí. Zároveň tam, kde jsem jako byla já, ta kavárna, tak to bylo ještě spojený vzadu s barem, ale bylo to u pokladny číslo 1, kde jmenoval se Nenad, byl úplně jako super a pracoval v té Moreny 18 let, myslím. A takže ten byl jako na té kase číslo 1, že to tam jako zná a já jsem se ho ze začátku, nevím, trochu bála, nebo jako se říkám, ježišmarja, teďkon, co, aby ten mi jako nebyl třeba naštvaný, že mi něco nejde, nebo to, ale hrozně jsme si jako s ním sedli a pak jsme si tam furt jako ze všeho dělali srandu, takže to bylo úplně skvělý. No a takže tohle jsem se bála, ale pak se to nějak jako rozjelo, zajelo. A i ten jazyk se začal zlepšovat a vím, že mi chlapi, jako co tam chodili pravidelně, tak mi jako říkali na konci sezóny, že je vidět, že jsem se jako posunula v té němčině, což mi udělalo jako hroznou radost, no. Tak to bylo jako super. Akorát v tom Švýcarsku, co je zvláštní, že oni mají svoji němčinu, který není rozumět, jo. Ale vůbec jí není rozumět. Já jsem uměl německy a jsem nerozuměl ani slovo. Pak jsem zjistil, že německy. Ale oni naštěstí mají takovou dobrou věc, že když mluví s někým, kdo není Švýcar, kdo je třeba Němec nebo Rakušák nebo někdo, kdo jenom mluví částečně německy, tak oni přepnou do spisovné němčiny a ty už je rozumět, takže to bylo dobrý. A ještě v rámci práce tam hodně jezdili Francouzi, nebo respektive Švýcaři z francouzských kantonů, takže to nebylo čistě jenom o té němčině, ale i o angličtině. Občas jsem tam prohodila i češtinu. Jo? Byli tam nějaký Češi a myslím i Slováci. Jo a Chorvati. A to si pamatuju, to bylo nějak na konci. A to jsem na ně prostě mluvila česky a oni mi rozuměli. Takže to bylo dobrý. Takže všechny jazyky, co ovládáš, jsem vyzkoušela. Přesně, no ještě jsem nějakou italštinu tam, CC a tak. Takže tak. A ty byla vlastně i na Erasmu, ne? Jo, já jsem byla v Německu, na... takže už si jako tady tu komunikaci v němčině měla tak nějak jako zaběhnutou. No, byla jsem na Erasmu, ale to bylo taky na bakaláři. A protože na magistrovi jsem potom byl covid a tak, takže na bakaláři jsem byla. Ale já jsem to měla úplně stejně, no vlastně taky jsem se toho bála, pak jsem přijela a nebo pod nějakým čase, co jsem tam byla, tak jsem jako vlastně zjistila, že jo, ale tak jsem se docela rozmluvila, dobrý, a přijela jsem do Čech a furt se mi to jako nějak drželo, ale potom, jak člověk v tom jako není pořád dokola nebo nevyužívá to, tak ono to pak jako začne jako, ale možná jsem mohla trošku jako tušit, jaká ta komunikace byla pro tebe, to bylo úplně, že jo, easy, když jsi jako jezdil pracovat takhle do zahraničí. Bylo to pro mě jednodušší, no, že už jsem byl zorientovaný. A asi si věděl, co jako od toho můžeš čekat, no. Trošku, jakým způsobem to třeba chodí, nebo tak. Já vím, že jsem se tě na to jako předtím hodně ptala. Jako no, a jak to je, a tohle, jakože, abych se trošku, já nevím, no, připravila, co může být. Když jste potom se vlastně už tak nějak oťukali v té komunikaci a zaběhli se celkově v práci, tak co potom třeba bylo nejtěžší na všech těch vlastně postupně jako měsících, protože přece jenom jako byla to dlouhá doba, muselo to být jako náročný, měli jste asi jako hodně směn po sobě, tak co na tom bylo vlastně nejtěžší, co pro vás bylo nejnáročnější?
To bylo možná ten 4. měsíc, nebo Březen jeden z těch byl. posledních měsíců, když už nám ta práce přišla hrozně jako monotónní. Že jsme věděli... Byl to březen, já si že už, přesně tak, spadlo to do té rutiny a my jsme věděli z hodiny na hodinu, co budeme dělat. Jo. A takže tam už ještě navíc spojení s tím, že ta práce je občas náročná a ještě takhle rutinní, tak už to občas bylo náročný. A jinak v rámci té práce ještě nejnáročnější jako z období tak je prosinec, protože jsou Vánoce a je Silvestr. A my jsme jeli třeba 20 dní v kuse. 3 týdny jsme neměli volno. Ale dalo se to, ale potom tohle, kdyby se stalo podle mě na konci té sezóny, tak už by to bylo pro nás takový hraniční. Jo, a hlavně já jsem jako teda to chtěla taky říct to s tou rutinou, že prostě to byl fakt březen a úplně člověk jako jde spát a přesně on ví, že ráno mu zazvoní ten budík v tu dobu, na kterou ho má nastavený, teď tohle, teď bude čekat na tu lanovku, pojede nahoru a že přijde, úplně si přesně věděl, co jako budeš dělat. Což vlastně může třeba pro někoho být dobrý, že víš, že ho třeba něco nepřekvapí nebo to, ale teda jako bylo tohle to bylo náročný. A ještě jsem chtěla říct, to druhý jsem zapomněla, co jsi řekl. Tak to nevadí. No, takže vesměs my jsme měli 2 dny volna a 5 dní práce. V Rakousku je to třeba 1 den volna a 6 dní práce. Takže i ty dny, co jsme pracovali, těch 7 dní v týdnu, tak se nám pak ty volný dny nasčítaly, takže jsme si potom mohli jako vybírat. Takže jsme pak měli třeba 3 nebo 4 dny volno jakoby v kuse, což bylo taky fajn, že jsme se snažili i cestovat po Švýcarsku nebo hodně lyžovat, navštívit nějaký jiný střediska lyžařský nebo města. Takže jsme to pak dokázali takhle využít. No hlavně nejdřív ještě teda, co jsi říkal předtím, bylo to, že ten prosinec byl taky náročný. Bylo to náročný v tom, že jsme jeli takovouhle dlouhou dobu v kuse, kdy člověk se tam jako úplně nezastaví v té restauraci. Tam jako když je pocit, že můžeš jako stát a lenošit si, tak ne, ono se tam něco vymyslí, nějaký žehlení košil nebo tak. A do toho hlavně v tom prosinci byli všichni nemocní. Takže za prvý lidi začali, já vím, že asi 2 možná, nebo 1 odpadli, jakože vůbec do té práce nějakou dobu nechodili, protože byli nemocní. Ale já jsem byla nemocná a ta Chantal, ta přítelkyně od toho Matyase, byla taky nemocná a Nena Turče taky a to. Ale vlastně my už jsme jako nemohli úplně jako odpadnout, protože tam by prostě nebyl jako personál, no. Takže to bylo jako náročný a tedy s tím volnem, tak jak jsme si to pak jako mohli vybírat a to, tak tím, že jsme s tím Matyasem měli jako fakt super vztahy, tak i přesto, že jsme měli těch prvních 14 dní jako teda placených, tak on nám stejně jako to nedával úplně jako nějak znatelně najevo v tom, jak nám dával jako volno, že občas jsme měli 1 den, ale stalo se za tu sezónu, nevím, 2x, 3x, že jsme měli jako i 3 dny a jinak většinou po 2 dnech. Co byly naopak třeba takový úplně jako nejlepší momenty nebo takový prostě highlighty, vyloženě jako co se týče práce, na co se takhle jako vzpomenete, nebo na co třeba jako vzpomínáte, čemu se zasmějete, když si na to vzpomenete. Jako já se tomu teďka směju, ale vlastně v tu chvíli to prostě bylo úplně, já si říkám, doprčit, jak je tohle možný. My jsme pomáhali v kuchyni a tam jmenoval se Roží, který tam pak byl jako nějak jmenovaný za šéf kuchaře, protože tam měli nějaké nesrovnalosti a tak. A on za náma přišel, já jsem zrovna dělala sendviče nebo něco vzadu. A ptal se, co bude první věc, až přijedete do Čech, co jako uděláte? A já mu říkám, hele, asi půjdem na sushi. A on mi říká, jo, a byli jste někdy na tom pravém sushi? A já si úplně říkám, no tak pravý sushi, tak asi řeknu jo, já nevím. Tak jsem v nějaký restaurace asi byla, tak jako řeknu jo, že jo. Tak mu říkám jo. A ono, ale jako víš, že to pravý je jenom to, co jezdí.
jakože myslel, že jenom to running a teď já se tomu jako hrozně směju, nebo prostě bylo tam jako plno takových momentů, třeba s tou Chantal, nebo s tím Nenatem, kdy jsme si prostě z něčeho jako dělali srandu, nebo i s tím Matyasem, on byl hrozně vtipnej, takže jako tyhle, když jako tam se sešla tyhle Matyas, Chantal, Nenat, tak to bylo prostě úplně jako super, nebo potom Luba s Goranem, že jo, tam s nimi byla taky, to byly dva Srbové, kteří pracovali v ofisu, to je právě jako u týmičky, tak se tomu říká, a ty byly hrozně super, s těma jsme si strašně sedli, jako Luba vždycky vyprávěl něco, oni hrozně vždycky při obědové pauze řešili auta. A teďko Luba podle mě si hrozně jako Filipa oblíbil a vždycky tam seděl vedle sebe a teď Luba neuměl německy ani úplně anglicky, jako moc to tam nebylo, takže seděl vedle Fíly, teď tam řešili, nevím, nějaký auto prostě, že něco stojí a vždycky Filip, 100. To bylo strašně vtipný tohleto. Jo, tyhle chvíle, kdy prostě ta parta nějak byla pohromadě, tak byly fajn, ale je tam 20 zaměstnanců a každý má vždycky nějaký nálady, takže se tam stávalo, že to přenes do celého týmu a pak ten den nebyl úplně takový veselý. Ale takový to, když se sešlo, když bylo hezký počasí, nebylo tolik lidí, nikdo neměl s nikým a s ničím problém, tak to bylo úplně jako dokonalý. Když byla tak jako, když se sešly hvězdy, že to bylo jako v pořádku, tak to bylo dobrý. Měsíc byl ve správném položení. Což jsme to včera měli za úplněk. Modrý úplněk. Včera byl modrý měsíc. Ve znamení ryb. Tak. Jenom tak jako vsuvka. Jenom pro info. Ale chtěla jsem se zeptat, jestli jste měli i v rámci práce vyloženě jako nějakou krizi, když už jako jste si říkali, že už byste fakt jako jeli domů, nebo že už vás to fakt nebavilo, nebo že jste prostě fakt už neměli jako nervy na ty lidi, když jste si fakt jako říkali, ne, už jako to nedávám. Já jsem měla takovou krizi podle mě v tom březnu, kdy ne, že bych si úplně řekla, že chci jet domů, ale že jsem si prostě říkala, to je fakt stejný všechno. Takže do toho mě prostě tam kolikrát přesně ty jako kolegové měli jako takový, nám se to jako asi ani jednou nestalo, že bychom na někoho přenesli nějakou svoji jako náladu nebo něco takového, nemyslím si, že bychom to tam měli, ale že jako... Maximálně tu dobrou. Přesně, jedině tu dobrou. Ale že kolikrát tam prostě přesně se jako za něco jako hrotil a většinou mě to štvalo u té kuchyně, protože oni tam byli hodně... jako tvářili se, že tam dělají totálně jako michelinský pokrmy, přitom to tak jako nebylo. A ty se tam jako kolikrát tak strašně jako hrotili, že to bylo super, říkám, jako jste normální, nebo Tomas tam byl, to byl taky kuchař jeden a on už ke konci byl taky docela protivnej, že jako asi už se mu stejskalo po ženě, už toho taky na něj bylo moc v rámci té kuchyně, ono mu bylo asi 60 let, takže prostě tam ten roží mladej do toho, bylo to asi jako všechno se vším, nebo jak to říká? Nevím, to je jedno. Jedno z druhým. Všechno se vším. No tak se to dá aplikovat. Jo, může. A on už byl pak takový, já jsem se ho třeba zeptala na něco, ale mám udělat tohle. A on jako mi úplně tak odsek, jakože no tak to je přece jako jasný, jako na co se to ptáš. A já úplně, hele nevím, tak se tě prostě zeptám, ať to radši udělám správně, než abych to udělala jako blbě. Tak to on měl na konci hodně takovýhle jako dny, kdy jako opravdu asi toho už na něj prostě bylo hodně, no. Já jsem to neměl za celou sezónu, protože jsem měl v srovnání s tím Rakouskem a v tom Rakousku jsem měl daleko těžší dny, než tady v tom Švýcarsku, kdy to všechno tak nějak bylo docela v pohodě, jenom prostě ty konflikty, co tam vznikaly v rámci jednotlivců. Ale to nebylo nic, co by jsem si řekl, hele, to ne, tady to zabalím a pojedu domů. Já jsem to jako určitě taky neměla, takže bych si jako řekla, jo, hele, tak kvůli tomuhle já už bych tady jako bejt nechtěla. Prostě jsem to brala tak, jak to je, jakože je jasný, že po nějaký době, když tu práci člověk dělá furt dokola, tak se mu jako zevšední, což jako je normální a ono asi je třeba si potom na tom hledat nějaký jako ty maličkosti, které mu to můžou třeba obzvláštnit. A tady to s těma lidma, to jsem akorát říkala, že to jako nechápu, jak jako prostě proč se takhle úplně zbytečně jako hrotě jako pro nic úplně, no. Ale oni si to vždycky potom tam buď nějak vyříkali, nebo na sebe byli pár dnů naštvaný, ale jakoby mně se to vlastně jako nějak netýkalo, že by
ani tam nebylo takový to, že by jeden chodil za druhým a říkal o něm něco, že bych jako nemusela jako ještě poslouchat do toho, že tenhle říká tohle, tohle. Takže to bylo jako v pohodě potom. A co se týče vás jako páru, tak my jsme říkali, že spolu hodně cestujete, takže jste jako zvyklí spolu trávit ten čas právě jako v zahraničí, ale tady to byla vlastně vaše první zkušenost, kdy jste byli takhle jenom spolu na takhle dlouhou dobu v zahraničí. Tak jak to posunulo nebo celkově ovlivnilo váš vztah, jak třeba vnímáte, jak ten vztah vypadal předtím, než jste odjeli a jak vypadá teď? Tak asi to bylo jako úplně super tam mít nějakýho parťáka a všechny ty věci řešit ve dvou, protože jak to je vlastně Švýcarsko mimo Evropskou unii, tak těch věcí k řešení je tam opravdu hodně. Takže to bylo super a i v rámci jako bydlení nebo večer si zajít jako na jídlo nebo si jít zajezdit ještě, nebo vypadnout z té vesnice a jet někam na výlet, tak to bylo jako super, tam mít toho parťáka. A jak jsem říkal na začátku, že jsme měli velký byt, tak to byla taky výhoda, protože to není pořád jenom růžový. Hodilo se to. Lepší než garzonka. Měli jsme obejvák s gaučem a ložnici z postelí, takže to občas bylo tak. Jeden byl na jednom místě a druhý na druhém. Protože ta ponorka vznikne asi, když člověk chce a nechce. Takže nějaký jako hádky nebo rozpory tam byly, ale bylo jich jako minimálně. Na to, že jsme spolu byli 24/7, opravdu, tak jich bylo málo. To jo, byli jsme spolu doma, byli jsme spolu v práci. I v té práci jsme vlastně byli jako na tom servisu oba, takže já jsem na Fílu viděla z té mojí kavárničky, z toho mého baru, tak jsem tam mávala, nosila jsem mu kafe a tak, ale je to jako pravda, no, že opravdu jsme spolu byli jako furt a je to jako normální, no, že tam nějaký jako hádky vzniknou, ale taky si myslím, že jich určitě nebylo tolik, jak by mohl třeba někdo očekávat, nebo tak, ale je to jako, já obecně mám ráda, když jdu něco dělat, tak nerada ty věci dělám sama, takže přesně jako mít takhle parťáka tam k sobě, tak to bylo jako super, no ještě, že je to někdo, koho máš rád, koho miluješ, tak to je potom jako dobrý, no. Můžeš jako sdílet všechny ty věci, to přesně, když takhle tam něco v té práci, tak jsme se o tom bavili, trošku jsme se tam třeba o tom pokecali a tak, že jako to bylo jako super, no. Ale zároveň se nám povedlo jako udělat si kámoše i v rámci té vesničky, takže jsme kolikrát šli všichni jako na pivo, což je asi taky fajn, jakože nebejt s tím člověkem, jako, ale poznat nějaký lidi, najít si kámoše. Jenom jakože neomezovat se jenom na to, jakože když jste přijeli spolu, tak budete jenom vy dva spolu a nikdo už jako k nám nepřijde. Takže jsme měli kámoše jako na lyžování, do hospody a to bylo podle mě jako potřeba. No. Jo, to určitě, to by podle mě, jako kdyby jsme se tam jako takhle zabednili a uzavřeli, jakože ne, my jsme tady jenom spolu a nikoho jiného jako k sobě nechcem, tak to... Ale je to zároveň, nešlo. Je to půl rok na těch horách a je tam strašně nových podnětů, strašně věcí, co se musí vyřešit, domluvit. Spousta míst, co lidi spolu poznávají, takže vlastně to není vůbec stereotyp, ale pořád se něco děje, něco jinak což je podle mě jako i výhoda, když je člověk s někým tam. Takže celkově byste řekli, že to určitě zacelilo ten vztah. Jo, rozhodně. Jakože ne, určitě teďkon si nevzpomínám na nic extra negativního. Neměli bychom tady takovou jednu perličku. Chceš jí začít? Tak jak bych to uvedla? Ne vždycky prostě je všechno růžový, jak říkal Fíla. A někdy prostě stačí málo v nějaký situaci a pak člověk to prostě, bouchne, no.
Možná můžeme to jako převyprávět jako z obou vašich pohledů. Já bych jako začala u Fíly a pak bych vysvětlila tu reakci Maty. Tak u mě to byla úplně běžná věc. Úplně normální den. Běžná, že používáš můj. To je běžný. Běžný den, krásně svítilo sluníčko, byli jsme po lyžování a já jsem se šel vysprchovat. Použil jsem šampon, který tam ležel, umyl jsem se tím šamponem, vylez jsem ze sprchy a zažil jsem něco, co jsem ještě nezažil. Musel jsi prostě odjet do Švýcarska, aby si tohle zažil. Takže, pánové, neberte sprchové gely vašich přítelkyní. Ještě když to je rituál s limitovaná edice, která se dá koupit jenom v zimě. No. A mimo Českou republiku. Vůbec není. Ne, to byla ta červená, to se dá, ale já na to řeknu ten můj úhel pohledu. Bylo to tak, že jsem přesně jako Fíla se šel osprchovat, já jsem seděla na tom gauči, pohodička, prostě hezký den, super všechno. A já tam sedím a ještě k tomu řeknu jednu věc. Týden jsem mu říkala, ať si koupí svůj sprcháč, protože Fíla, jeho nejoblíbenější je 3 v 1, parádo, prostě vlasy, obličej, tělo, všechno. A já už jsem mu to asi týden říkám, hele, nemáš ho tam, jako opravdu si ho kup, protože moje... ne. No, tak a ještě každý den do té práce, i z práce jsme chodili kolem obchodu, takže to nebyl problém. Ale já chápu, že na to člověk může zapomenout, že prostě opravdu nemyslí na sprcháč, ale poznámka do telefonu s připomínkou, ale nebylo to, nevadí. No a tak potom to všem, kdy jsem říkala, hele, tak si to kup, ten sprcháč a to nekoupil, tak se šel teda umýt. A já sedím na tom gauči, já jsem byla na mobilu, nebo jsem na něco koukala. A teď on kolem mě prochází, jak je zavázaný v tom ručníku. A já jenom sedím a on opravdu prošel. A já, no tak to si děláš srandu, ty si prostě použil ten můj rituál. Víš, že prostě já to mám ráda, že si to kupuju ráda prostě a ty máš, jsem ti říkala, si koupíš jako své. No byl to totální amok, jako já jsem vůbec nevěděla, že tohle dokážu. já jsem sobě měla takový nervy, že já jsem úplně měla podle mě pocit, že musím jako furt někam poskakovat nebo něco. Já jsem prostě, mě to úplně proudilo, blejskalo všechno. A jednou z věcí, kterou jsem to jako dovršila, bylo to, že jsem šla právě teda do toho druhého pokoje. Vzala jsem dveře a říkám, on to tady prostě... A totálně jsem s nima jako třískla a já jsem se fakt jako bála, jestli jsem je třeba, nevím, nerozbila nebo něco. No a podle mě Fíla chudák tam jenom jako seděl. Vůbec nechápal, co se děje. Ale spokojenej, vybydlenej, ne? Umytej mu ty nohy. A já jsem ještě došla, potom asi jsem možná nejdřív šla do toho pokoje, potom šla jsem do té koupelny a ty rituálsový sprcháče tam není vidět, kolik tam toho jako máš a úplně to jako trošku poznáš, že tam je půlka, 3/4 nebo to, ale není jako to potom jako... jednom umytí to asi člověk úplně nepozná. Potom jednou umytí to jako nepoznáš, jako že bys si řekla, tady už mi to dochází. Já jsem vzala takhle ten sprcháč a říkám, no vidíš to, já už tam vůbec nic nemám, jako. A přitom tam ještě má třeba půlka, jako, nebo... No, ale tak je mi to líto, že jsem takhle zareagovala, no. A pak se ještě říkala, ne, že pak se nějak seděla a pak se říká, no Fílo, asi jsem to trochu přehnala. jo, a pak já si myslím, no, že asi za 4 hoďky jsem nějak přišla, ale jako promiň, mě to je líto, jenomže to zase tady bylo asi ve Fílovi to, já to jako chápu, jak jsem tam spustila, tak to no. A teď je to jako vtipný, no. Ale v tu chvíli já jsem myslela, že si moje vytrhám vlasy z toho. Mě to opravdu úplně tak jako nervovalo, že ten můj prostě oblíbený, ještě když mu to říkám, no. Ale omluvila jsem se za to. A přišla jsem sama s omluvou. No, dobře to dopadlo. A od té doby Fíla už na rituál vůbec nešahá. Ne, samozřejmě, že ne. Jo, podle mě dneska ráno se jedně měl, ale nějak to asi
teď nevím. Dneska jsme vyzenovaný. Dneska jsme vyzenovaný, dneska jo, takže u mě je to ještě taky tím, jak já se jako vzbudím, tak taková je nálada, no. Ale zatím jsem v pohodě, zatím ho používat můžeš, ale stejně si kup svůj. Bude to tak lepší. Bude to tak klidnější. Nebo půjdeš potom do zenovýho balkonku a nebo spíš já potom Amoku. Je tady ten Buddha, je to dobrý. Byly by ještě takhle nějaký zážitky, co si ještě takhle jako vzpomenete, co by takhle jako stálo za zmínku, jako tady ta historka? V rámci Švýcarska? Ještě co vám jako uvízlo v paměti? No, bylo tam jako spousta jako takových historek, ale to asi vznikalo, protože my jsme měli v kuchyni Floryho, což byl takový kuchař, poloblázen. A povídal si pro sebe a nikdo s ním nesměl jako mluvit a teď dělal polívky, viď, a ještě něco a dezert dělal jako jeden. No a to jako byl každý den s ním jako sám o sobě úplně vždycky jako super vtipný den, no, když tam byl. Ale byly tam i jako historky typu, že tam zavalila lavina 18 lidí, že se utrhla a podobně, no. Jo, ale Flory ten byl skvělej. Ten byl... Jo, Flory, ono mu bylo asi 50, ale vůbec by mu to jako člověk neřekl. A on měl kočku, která se jmenovala Simba. A on byl z Cermatu, který byl 40 minut od nás a nosil jí v takovém baťušku, který vypadal jako takovej ten baťužek na lyžáky. No a v tom jako nějak nosila to a ke konci už, když jako třeba bylo méně práce nebo to, tak my jsme zezadu na ledničce měli jako rozpis v rámci toho servisu, kdo kde je a tak tím, že na konci už moc práce nebylo, tak jsme tam kreslili nějaký obrázky a tak. A teď tam někdo nakreslil Simbu a najednou přišel Matias a řekl jako něco ve smyslu, no Simba prostě není, Simba je jako mrtvej. A já říkám, a přeškrt to. A přeškrt to, ten obraz. A já mu říkám, cože, jako ona mu ta kočka umřela. Ne, takhle se jmenoval ještě jeho králík, takže prostě Flory měl Simbu kočku i Simbu králíka a bylo to prostě úplně, on byl skvělej, no, vtipnej hrozně. Takže chudá králíček to měl za sebou. Měl, no, bohužel jsem nevěděla, že všechny své zvířata si pojmenovává Simba. aby si nemusel pamatovat no, všechny jména, no. A Simba je dobrý jméno, takže proč ne? Když se ještě tady na tu svoji zkušenost vlastně takhle podíváte jako celek, tak jak byste to zhodnotili? Jak byste to třeba popsali do jedné věty, nebo jak byste to shrnuli vlastně, jako jaký to pro vás celkově prostě bylo? Tak já jsem na začátku říkal, že je docela těžký tu práci sehnat, že jsem opisoval teda hodně těch hotelů, ale tím jsem nechtěl jako nikoho odradit, kdo by třeba plánoval takhle vyrazit do zahraničí na zimní sezónu. Jen teda bych dal tu radu, ať to hledá dřív. A možná ze začátku, když by jel poprvé, tak spíš to Rakousko, než to Švýcarsko, protože opravdu to Švýcarsko je dost jako náročný, co se týče vyřizování veškerých jako záležitostí. Plus, když přijede člověk zpátky, tak pořád musí jako řešit s tím švýcarským úřadem nějaké věci, než se to dá jako do normálu. Navíc tam ve Švýcarsku je třeba zdravotní péče, že si člověk hradí sám, že ji neplatí zaměstnavatel, což jsou docela jakoby zbytečný náklady pro někoho, kdo to chce zažít na poprvé. A je to teda samozřejmě daleko. A já si myslím, že to bylo velkým přínosem pro nás celý ten půl rok, že opravdu my jsme byli ve velikých horách, tam byly samý 4000 kolem nás, všechno nám vyšlo, měli jsme fajn partu, měli jsme super ubytování, fajn lyžování a podnikali jsme i výlety v rámci toho půl roku, že jsme byli v Bernu a lyžovat v Cermatu a ve francouzských Alpách u Mont Blancu. Takže za mě to splnilo očekávání. Možná předčilo ještě očekávání. A celý ten půl rok pro mě byl jakoby super zážitek. No, já jsem byla úplně unešená. Já si pamatuju ten moment, kdy jsme
se vlastně ráno poprvé vzbudili a zjistili jsme teda, jak velký máme ten balkon a teď jsme tam jenom vyšli a vlastně jsme koukali na ty hory. A to bylo něco tak obrovského, jakože je člověk zvyklý, když jede třeba, prostě když jede na hory do Rakouska, kamkoliv, do Itálie, to je jedno, že ty hory velký jsou, ale to bylo, měla jsem pocit, že furt koukám jako, zakláním jako hlavu. A já jsem se toho vůbec jako nemohla vynadívat. Ale samozřejmě potom postupem času už člověk jako chodí a hory, dobrý, v pohodě, tak jsem tady v horách. Ale že to bylo pro mě asi úplně jeden jako z momentů, který jako nezapomenu, protože to bylo tak jako hrozně silný, že to bylo jako úplně krásný, takže a jinak to asi shrnu tak, jak bych to řekla i já, si myslím. Ale tohle to byl pro mě asi jeden jako vlastně protože to byl jako jeden z těch prvních zážitků a bylo to fakt pro mě úplně extrémně jako sen, že jsem to vůbec jako nechápala, jak je vůbec možný, že za A ty hory jsou takhle obrovský a že existují ještě jako vyšší a za B, že jako my tady si prostě budeme teď žít jako v nějaký vesničce, o který jsem pomalu před 4 rokem ještě jako ani nic nevěděla a okolo nás jsou jako takovýhle jako obrovský prostě hory, A to fakt bylo celý takhle dokola obklopený a bylo to nádherný. Já jsem vždycky jenom sledovala ty storíčka na ten Instagram, říkám, to je tak krásný. Jsem se rozplývala. No, to bylo krásný. A lákalo by vás třeba ještě takhle někam společně vyrazit do zahraničí, zase pracovat? My jsme tu nabídku dostali od něj, protože jsme se mu líbili. A my jsme si i tam určili, jako za kolik peněz bychom se případně vrátili. Což se jako asi úplně normálně nestává u lidí, co tam jsou třeba poprvé. Jo, my jsme si... Byl s náma prostě spokojený. Nechali plat navýšit asi o 30%. Jako běžně se navyšuje tak o 5, o 10% po sezóně. Takže jako přistoupil na ty naše podmínky a řekli jsme si, že uvidíme v létě. A rozhodli jsme se, že už se tam vracet nebudeme, že se chceme usadit tady a nejezdit takhle vždycky na sezónu pryč, protože to úplně jako potom je nemožný si tady udělat nějaký zázemí, přemýšlet o rodině a podobně, takže už jsme asi udělali tlustou čáru zatím. Ale pokud se nám v Praze nebude líbit a nebude to pro nás to, co jsme si třeba představovali, tak ještě možná se někdy vypravíme někam. Ale asi by to bylo zase v rámci Švýcarska. Takhle to je, jako zkusit ten opravdu dospělácký život tady v Praze, a protože je jiný, když tady člověk je a studuje, po případě chodí na nějaké brigády, ale zkusit to takhle a uvidíme, podle mě jako ta možnost tam je vždycky. Možná víš, že máš nějakou lhutu výpovědní v práci s bytem a to, ale potom ve finále, když zjistíš, že ti to jako tady nesedí a rozhodneš se, tak jako těch pár měsíců jako se dá zvládnout, víš, jako myslím tím, že víš, že musíš odejít z té práce, že prostě to zařizování. Takže uvidíme, jak to všechno bude. Jo, to jsem právě taky jako chtěla říct, že určitě jako vždycky prostě máte tu možnost, že jo, prostě se zabalit a odjet prostě kam by vás to srdce táhlo. Ta možnost jako tady je a tím, že už máte tady tu zkušenost, tak samozřejmě by se i ta práce zase potom třeba hledala i líp, takže myslím, že to je jako super a že to není určitě jako, že to, že se teďka rozhodnete tady zkusit prostě tak jako život v Praze, tak si tím jako nezavíráte žádný dveře. Přesně, to si myslím. My jsme tady teďka probírali vlastně ten bod, kde jste teď a říkali jsme, že jste teďka tady v novém bytě v Praze, zařizujete si všechno a tak, ale kdybychom se podívali úplně na začátek toho, kde započala vaše společná cesta, tak kde jste se vlastně seznámili a jak se to stalo, že jste se dali dohromady? My jsme se tak nějak znali už předtím, než jsme spolu začali jako chodit. Občas jsme se potkali někde ve městě nebo tak. Zároveň naši rodiče se jako hodně znají, takže to jsme jako tak prostě věděli, jako že jo, Filip, Bětka, dobrý. A pak se
stalo, že my jsme jezdili s holkama na vodu a oni jezdili ve jejich parta jezdili ve stejném termínu jako my a stalo se to takhle 3krát. Takže první 2 roky jsme se tam taky jako nějak potkali, viděli tohleto. A nějak 3. rok tam Fíla jel jenom jako na 1 den a přijel tam autem a nějak, jestli asi mi napsali, nebo já nevím, jestli tam jsem na vodě, říkám jo. A že jsme jako u Fíka, prostě klasicky druhou noc spíme jako u Fíka. No a on, že je tam jako taky, takže jako ještě jako s nimi, ještě s kamarádama jako se nesejdu chvíli a to, jako říkám jo, tak jo. A ono, a kde seš? A já jsem mu napsala, no hele, hledej ten nejhezčí stan tady, protože já jsem si přivezla světýlka s sebou a měla jsem stan oběšený světýlkama. No, tak tam nějak přišli, já jsem tam nebyla, jsem byla na záchodě, pak jsem se vrátila, teď tu už tam stáli. A že si právě sednout někam. A já jo. A říkám kamarádce, hele, jestli se do 10 minut nevrátím, tak pro mě přijďte. Tak jsme seděli, oni za 10 minut přišli a já už nikam nejdu. No a tam to takhle nějak začalo, veď, na té vodě. Jo, bylo to v kempu u Fíka. Tam, jak začínali rafťáci svoji plavbu. A potom vlastně po tom večeru, tak my jsme se rozdělili, protože já jsem odjížděl lyžovat do Francie v létě a Bětka jela... Já jsem letěla na Krétu a pak já jsem hned ten týden, co začínal po vodě, jsem letěla na Krétu a pak jsem jela s holkama do Krkonoš. Takže jsme se týden nebo 14 dní potom nesešli a když jsme se vrátili, tak jsme šli na rande v Písku. No a od té doby pak už spolu chodíme. Takže krásný příběh. Jo, no to já to hrozně ráda vyprávím. Fílo, mám na tebe takovou otázku. Čeho si na Betty nejvíc vážíš? Nejvíc si na ní vážím toho, jak je hrozně hodná vůči ostatním. A je hodně láskyplná. A nikomu by cíleně nikdy jako neublížila. Takže těhle 3 věci si asi vážím nejvíc. Se tady tak úplně rozplýváme, sulíme. Úplně mi to vehnalo slzy do očí. No Betty, já ti tu dám tu otázku taky, aby se tady mohl začervenat i Fíla. Čeho si na Fílovi nejvíc vážíš? Já si na něm hrozně vážím to, on je hrozně hodný člověk a hrozně jako milosrdnej, že já když jako vidím, když třeba jdeme k mojí babičce nebo jako k jeho, že jak jako strašně hodný člověk to je, tak určitě toho. Zároveň taky toho, že on, i když to tak někdy třeba nevypadá, nebo si to musím trošku vydupávat, že je taky, jako říkal mě, láskyplnej. On hrozně to jako v sobě má a mám to jako na něm hrozně ráda a o to víc si toho potom jako vážím, když vlastně to jako přijde a přijde to jako úplně jen tak jako z čista jasná a pak je to jako hrozně hezký a toho, jak je starostlivý, protože prostě to je, nenechá jen tak jako něco bejt, ohromně ochotný je, toho si taky na něm strašně vážím, že opravdu by jako udělal to, co jako může, takže toho a moje mamka mu vždycky říká, že to je hrozný chudák, že já ho určitě hrozně terorizuju. Že ona vždycky říká, ten Fíle, ten je tak hodnej, říkám, já to vím, že je hodnej. Takže těhle z těch věcí, no, že je opravdu milosrdnej, ochotnej, extrémně jako hodnej, i když to tak třeba někdy nemusí vypadat, ale to je asi jako u každého normální, že prostě každý se někdy nějak jako projevuje bez šampon. Tak. Prostě ty slabší chvilky jako máme každý. Přesně. No, prostě občas
to ulítne. No, občas to tam padne někam, franknej, no. Takže asi těchto věcí. No a ještě ke všemu, že je to ten snowboardák. A je to snowboardák, já jsem vždycky chtěla kluka, co jezdí na snowboardu. Když jsem byla malá, jezdila jsem lanovkou nahoře nad tím snowparkem, tak jsme vždycky jeli a já mám 2 starší bráchy. A já říkám, jo, ale ten je hezký. A oni mi říkají, jak to jako můžeš poznat, to může být jako nějaký dědek starý nebo jako něco. Já říkám, já nevím, no tak prostě má dobrou bundu, dobrý prostě odteplováky, helmu, tohle. A oni, a ty to vůbec nemůžeš poznat. Fíle teda helmu ne, čepici. Jako to nemůžeš přece poznat, ne? A já, no, jako já nevím, poznám to, ne, přece. A pak přesně se jednou jako stal nějaký moment, kdy já jsem to tam takhle o nějakým pánovi říkala a on si pak sundal tu helmu a přesně to byl nějaký jako, a mě bylo třeba, nevím, 13 v té době, nějaký jako pán, co už měl jako šedí vlasy a to a já, to jo. Ale jako ne, no. Jako říká, jo, tak to je tak dobrý, jako mít kluka, co jezdí na snowboardu. To je jako splněnej sen. No, je to můj splněnej sen. A ještě je moc hodnej, takže... Takže paráda. My jsme říkali, že máte taky hodně zážitků z nějakých dalších společných cest. Tak co je takový třeba první, co se vám vybaví, když se řekne nějaký vaše společné cestování, tak na co tak třeba nejradši vzpomínáte? Já mám teda hodně natestováno ještě předtím, než jsem poznal Bětku. Ale já taky. Ale z těch společných cest jsme si asi nejvíc oblíbili Ameriku, kam jsme se i vrátili. Chtěl jsi říct Floridu, já totiž jo. Jo, Floridu. Tam jsme vlastně podnikli asi na 8 dní jako road trip. Ne, to bylo díl. 10, 12. Road trip kolem celých Floridy. Od Key Westu, což je jako nejjižnější část Ameriky, až nahoru po Orlando a Tampu. A tam se nám hrozně líbilo. A teď plánujeme, že bychom se rádi podívali do Japonska, tak uvidíme, jak nám to vyjde. No, to bychom chtěli moc. Na to pravý sushi. Na to pravý. Na to, co jezdí. Já tak moc asi můžu tady do OCčka. Jo, ale byli jsme v Americe, teda tam na Floridě, v New Yorku jsme byli. A pak jsme spolu byli v tom Švýcarsku, na Sicílii. V Řecku. V Polsku. Takže spíš jako takhle po Evropě a ty velké cesty teda. Ty já jsem dělal sám ještě předtím, ale máme je v plánu, no. Uvidíme, chtěli bychom západní pobřeží Ameriky, to jsme nebyli ještě, a to Japonsko. To nás láká moc. Vy zároveň taky jezdíte vlastně ještě jako ve skupině dalších kamarádů, že jo, dalších jako párů, což mi přijde třeba jako fakt super, jo, že jako přijdeme, že málo kdy se takhle fakt jako sejde takhle velká skupina lidí, abyste fakt jako opakovaně se vždycky dokázali dohodnout i na tom jako termínu, shodnout se na tom místě a fakt jako vyrazili, že to většinou takový to, že člověk jako o tom mluví, plánuje, ale málo kdy se stane, že by to fakt jako vyšlo a pak jako, že by se to takhle ještě opakovalo. Takže to je jako super. Jak dlouho už takhle vlastně třeba jezdíte, takhle ve skupině? My jsme měli takovou cestovatelskou partu 6 lidí. Byli jsme spolu vlastně na té Floridě, v New Yorku, v Řecku, takhle na těch dovolených. Akorát parta se nám rozpadla. 2 páry už nejsou spolu. Zůstali jsme jenom my. Takže se teď... To jsem vůbec nevěděla. tak tato otázka byla aktuální před pár měsíci. No, nějak se... takže se utváří nová cestovatelská parta s novými přítelkyněmi. Takže nabíráte nový členy. Jo, teď jsme v procesu výběrového řízení. Takže kdyby někdo měl zájem, tak se může nahlásit. Takže teďka vám přijde zase na oplátku těch 60 e-mailů a vy budete dělat ty pohovory. Chceme tak. Ne, ale já si vlastně to občas si děláme srandu z toho, že jako ono to začalo tak, protože oni byli kluci jako 3 a byli jako kamarádi, nebo jsou to kamarádi a takhle mě jako každý měl holku, tak jsme jako začali jezdit. A právě, že teďko já taky jako třeba řeknu, jo, Tomáš s Ajkem, jako to jsou taky moji kámoši. A já vždycky, to ale nejsou tvoji kámoši. To jsou moji kámoši. Jo, to teda jsou i moji kámoši. Tak je to sranda.
Jo, a vlastně jezdíme s nima, nebo jezdili jsme hodně i na hory. Takže na Silvestra jsme jezdili a i různě třeba v Polsku, když zavřeli všude hranice, tak se nedalo nikde lyžovat, tak jsme jeli 8 hodin do Polska, do Zakopaného na 5 dní na lyžování a bylo to super. A ještě přece, ty jsi vzal nějak, to jsi pracoval, ty jsi vzal nějak dovolenou a najednou mi volala podle mě nějak mamka moje, že jako je něco s nějakýma omezeníma zase, takže teď my jsme to ještě hledali, že jo, tam na dálku, jestli to, nějak jsme to jako stihli, ale jako představa, že tam jedem zase, jako, nebo prostě to, a to bylo hned chvilku potom nějak, co jsme přijeli, tak jakože představa, že teď zase musíme zabalit a zase vede, jako, to bylo Zakopaný, to bylo vtipný. To se tam prostě otevřelo a jezdili jsme, Epicentrum. Tak. No, ale bylo tam hrozně lidí, to byl fakt masakr. A ještě co se týče těch plánů, tak máte třeba ještě kromě toho Japonska nějakou vyloženě svoji společnou vysněnou destinaci, kam víte, že byste se chtěli podívat? A nebo jestli ty máš, Fílo, něco z těch cest, který jsi podnikal předtím sám, třeba nějaký místo, který by si chtěl Betty ukázat? Tak Betty hodně chtěla vidět Bali, já jsem tam byl 3 měsíce, asi jsem tam bydlel. A docela jsem se ho projel jakoby jako Ubud nahoře a dole na jihu. Takže tam si myslím, že bych se chtěl určitě vrátit, protože se mi hrozně líbilo Bali a zároveň chci vidět tu změnu, která tam teď se udála, protože tam je prý hodně jako Rusů a Ukrajinců. Tak jestli to ještě bude takový, jako to bylo dřív, ale já si myslím, že pořád jako v rámci možností bude. A pak bych chtěl na Fidži, to chci teda já, to jsem ani snad ještě neříkal. Ne, ale to jsem to když jsem dřív koukala na toho Survivora, tak to bylo podle mě Fidži, nebo Cookovy ostrovy taky. Jako těch cílů máme hodně, chtěli jsme ještě do Mexika bychom se chtěli podívat, tam chtěla taky moc, do toho Japonska, na Bali, takhle celkově tu Indonésii možná trošku procestovat. Vietnam jsme říkali. Což je právě super, když pracuješ jako v tom Švýcarsku, že si vyděláš zimě peníze a prostě 8 měsíců nebo 7 měsíců můžeš cestovat po celém světě a ty peníze ti nedojdou. Když teda nějak extra to nepřáníš s utrácením, s kosmetikou. Když Fíla nevypotřebovává ten rituál, že jo, tak pak se hospodaří dobře. Pak to jde. Takže těch vysněných jako destinací je hodně, ale nevím, jak to skloubíme s prací, s dovolenýma a uvidíme, Ale asi bych řekl jako za mě to Bali, Japonsko a Mexiko, že bych tak chtěl. A to Fidži je teda teďka takovej novej slib. Fidži je asi 4. to za mě. Fidži je 4. v pořadí. Dejme si to jako cíl, že si o tom potom tady zase popovídáme v podcastu v dalším díle, jo? Příští rok už by to mohlo klapnout s Japonskem, Teď bychom chtěli 24 dát Japonsko, tak uvidíme. Takže 24 bude japonská epizoda. Ano. Přivezeme sushi. Tak. Ale hlavně by běhalo. Dám na nějaký autíčko, budu to ovládat. Žádný falešný nebereme. Ne, to určitě ne, falešný rozhodně ne. Tak jo, já vám oběma moc děkuji za váš čas, bylo to hrozně moc fajn, děkuji, že jste dorazili a přeju vám, ať se máte krásně, ať se vám moc daří společně i každému zvlášť a ať si plníte úplně všechny vaše cestovatelský i všechny jiný sny. My taky moc krát děkujeme, bylo to super. Já taky moc krát děkuju a možná se teda ještě uvidíme zase z dalších destinací. Určitě. Uvidíme, uslyšíme. Píšeme si to na seznam. Přesně tak a nezapomeňte tam dát upozornění, až vám to za rok tam cinkne, tak. Že mám tam. A děkujeme samozřejmě za poslech dnešního rozhovoru a já se na vás budu těšit zase u další epizody. Tak naslyšenou příště.